tento měsíc si pro vás v AppGallery připravili event, a tentokrát tématicky Halloweenský. Od 27. října do 7. listopadu máš možnost získat 10% z ceny tvých nákupů zpět pomocí Huawei Points, přičemž jeden Huawei Point rovná se jedna, ať už euro nebo koruny, záleží na vaší lokální měně. Dále máte možnost si vyzvednout až 50% slevový kupon pro nákupy ve vybraných hrách. Více informací o eventu a hrách, ve kterých můžete ušetřit, naleznete v popisu videa. Rovněž tam naleznete také odkaz na support Discord, kde se můžete doptat na vše nejasné, také tam budete mít všechny novinky o dalších akcích z první ruky. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem vítám vás u dalšího videa, dneska to bude další nejlepší divácký replay týdne a podíváme se na opravdu pěknou bitvu s desítkou horinkou. Desítková horina je jedno z nejzajímavějších TDček, co se týče vlastností toho děla, Uh, nejste úplně, jako, nebo takhle, nemáte úplně největší alfa damage z desítkových TDček, na druhou stranu obecně se Horina považuje za stroj s nejlepší penetrací, protože prostě a jednoduše máte nejlepší pene. Uh, hnedka tady na začátek vidím, že uh, náš dnešní hrdina, uh, Martin, vozí APčka. Takhle. Horina, je zajímavá v tom, že uh, vy máte AP, který mají 560 alfu a pak máte goldový AP, který ztrácí jenom 15 alfu, ale máte skoro 400 mm penetrace, tudíž není absolutně žádný důvod, aby někdo hrál standardní AP za předpokladu, uh, pokud třeba neřešíte problémy s kreditama. A to je jenom taková vsuvka na začátek bitvy, když jsem si všiml jeho amo setupu. A právě díky té obrovské penetraci a díky celkově chování a výborní přesnosti toho děla, tady Martin hnedka ze začátku mohl poslat takovouhle pekelnou ránu. A vidíte, že vlastně ani těma APčkama není absolutně žádný problém probíjet. Ale musíte aspoň mířit. S těma goldovými APčkama nemusíte v podstatě zas tak ani tolik mířit. No takže tady má dvě, dvě firejí rány do VK. -čka. zkoušel tady jako velmi rychlej snapšot na tu je 7 ta rána bohužel nevyšla, no a už tady najela na záda padémka. Pademka bounce jednou, padémka bounce po druhý, no a Martin tady broluje velmi, velmi dobře vygluje s tou Horinou, Horina má přece jenom taky docela dobrý armor, desítkový metka, nemají úplně 100% ránu, jak tady můžete vidět, Pademka bouncela už po třetí, Uh, pokud právě s tou horynou takhle vyglujete, uhlujete ten armor, uh, je pak relativně velká šance, že třeba nepřítel trefí váš gun mantlet nebo prostě plošku, kterou prostě jednoduše neprobije. No, za, nevím, bitva trvá minutu 40 a uh, už má Martin tady 3k damage. Tady uh, přijde další rána, Krásný trek na to 30bčko. No a on tady hraje zatím pasivně, čeká, co se bude dít. Bohužel jeho platoon mate v E4 se tady dostal docela nepříjemný přejezd. No a tady se už nabil teda prvního golda na tu 113 4000 damage, velmi rychle. Martin má s tou horinou určitě už nějaký zkušenosti. Za prvý se uděje podle toho, jaký hraje. Za druhý má tam diakamo. Diakamo vypadá na té horině docela dobře. Zajímá mě, jak bude vypadat horina v PBR. Uh, Horina na si myslím, že je jedno z desítkových TDček, kterým by PBR velmi slušil. A tady je, to je to přesně, o čem jsem mluvil. To dělo je naprosté, naprostý uh, laser, laser, naprosto famózní. Trefil úplný pixel do té sedmičky. Tadyhle byla trošku špatná rána, na této tý ráně si mohl nechat záležet kapánek víc. Minimálně mohl zkusit nabít golda. No ale... Uh, bitvu zatím teda jeho tým prohrává. Čeká, jestli 7 píkne kolečkem nebo vanou, to se bohužel neděje, no ale včasu si všiml, že jim jede na záda 113 a v tuhleto chvíli prohrává už 2v4. Tohleto uh, byla, byla hodně úspěchaná rána a na téhle ráně si měl dát taky určitě záležit víc. Naštěstí to prase zabíjí enemy 268 a taky naštěstí ta 113 Martina jednou uh, neprobilo teďka ta 113 bude mít 100% nabito rychleji. Bylo by hrozně fajn, kdyby ho bouncnul a Martin přesně opět zavigloval a 113 neprobila. Securuje si svůj první kill, ale na damage counter už má 6000 damage, 2300 nastříleno, teda nabouncováno, pardon. Prase to tady vysvětlilo tomu 30B. No a tam zbývá už jenom ta i 7 která je na dvě rány od té horiny, případně na ránu a jednu ještě o to prasete. Uh, příjemný roll za 609, 6,5 tisíce damage, na, damage a úplně uh, vlevo tak se ukazuje 6600. No a ta je sedmička zhrála takovýhle play, uh, čemuž uh, jsem moc jako neporozuměl, každopádně se uh, Securnal si skoro 7000. Uh, velmi rychlá bitva, velmi clean hra a ukázka toho, jak má Horina prostě extrémně, extrémně famózní dělo. Uh, myslím si, že velmi zasloužený Mko, High Caliber, Uh, skoro 7 tisíc nastříleno, skoro 3000 tisíce obouncováno. Uh, hra teda bez prémiový účtu, to je zajímavý, to se nevídá úplně často. A samozřejmě dominoval uh, jeho vlastnímu týmu. Taj něco zahrál, Prase něco zahrál, bohužel Platoon Mate tam dostal a uh, Několik dalších hráčů z jeho týmu dostal určitě přejeto, nebo to prostě i Ale ve výsledku, uh, ve výsledku velmi pěkná hra s desítkovou horynou. Uh, byl to velmi krátký replay, uh, velmi rychlá bitva takže e, to bohužel musím už teda takhle ukončit. Kdybyste i vy měli nějakou opravdu pěknou povedenou bitvu, kterou byste se mnou chtěli sdílet, tak mi pošlete na Discord do Rumky replaye. No a to je asi všechno z tohoto videjka. Já vám moc krát že jste koukali, nezapomeňte na palec nahoru, nezapomeňte odebírat, ať vám neuniknou žádný další videa z mojí tvorby, v popisu vydá všechny potřební odkazy, no a my si vidíme někdy u nějakého dalšího kontentu. Mějte se a zatím ahoj.